Jak vyplynulo z předchozích videí, zpívala jsem už od dětství a svůj první song složila ve 2 letech. Jmenoval se UDDD. No nevím, jak jinak bych ho pojmenovala. UDDD. No, co to je? UDDD. Když si pustíme pozdější ukázku, je slyšet, že jsem jako dítě hezky intonovala a pro zpívání měla vlohy. Travička zelená, to je moje potěšení. Pro zapamatování textu ale nikoliv. To mi mimochodem zůstalo do dneška. To je moje peřina, já se doma nechci učit. Koukám, že jsem si předpověděla budoucnost. Vidím, že jsem jako dítě měla dokonce i hvězdné manýry. Ano, tak jí zaspívej. Celá svá školní léta jsem zpívala jedině plným hlasem. Sluníčko, sluníčko, popudí maličko, sedíš tu u cesty, stane se štěstí, něco tě zajede. Když jsem to občas zkusila takto. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Připadalo mi to hrozně divné. Pamatuju si, že mě tenkrát štvalo, když tak někteří zpívali a jinak to ani neuměli. Zajímavé ale je, že svůj nepříjemný feeling jsem absolutně nevnímala. Nepříjemný z hlediska mainstreamu, kdy je v mém případě rozhodně žádoucí v určitých polohách hlas zjemnit, aby byl obecně líbivější a poslouchatelnější. Ale zdůrazňuji, že toto je pouze otázka zvyku a vkusu posluchačů. Každopádně můj hlas je níže posazený a ve sboru mě vždy zařazovali do altu. Zároveň si vybavuju jednu školní soutěž, kde mi bylo řečeno, že moje barva hlasu zní lépe právě v nižších polohách. Kromě asi ročního navštěvování hodin zpěvu v Zušce jsem svůj hlas nijak neškolila. Souzním ale například s názorem Marka Ztraceného. Na konzervatoři vznikl obor muzikál. A já jsem sledoval, že v prváku přišla strašně talentovaná zpěvačka třeba s úžasným hlasem a v páťáku z ní byla jedna z 20, která měla stejný manýry nebo prostě stejně zpívala. Tuctová, řekněme. Já nechci být zlej, vlastně možná jsem to já. Ale je to pravda. Jo, a teď jsem si říkal, jo, co já tady budu, hele, já prostě zpívám tak, jak mi zobák naroz. Skládám texty tak, jak je cítím, prostě ne, že by jsem chtěl nebo nechtěl se učit, ale prostě myslím si, že v tom je ten úspěch, zpívám o věcech, které lidi prostě zažívají běžně a takhle to já prostě mám. To znamená, když to zjednoduším, jste v podstatě zpěvák samouk. Jsem zpěvák samouk. Nerada bych to generalizovala, ale já se rozhodla zpívat tak, jak to cítím. Pro někoho ale hodiny zpěvu mohou být fajn. Postupem času jsem si určitou techniku zpěvu utvářela, a to hlavně později při zpívání v zábavových kapelách. Ze začátku jsem ale i v zábavové kapele zpívala dost na sílu. Naštěstí se to postupně zlepšovalo. Učila jsem se svůj hlas v určitých polohách zjemňovat. Hodně dlouhou dobu mě však děsilo zpívat falzetem. Přišlo mi to u sebe strašně divné a tak jsem ani neměla šanci ho trénovat. Pomohl mi až Petr a Lucie, myslím tím písničku. V roce 2012 jsem naspívala tuto píseň, kterou pro mě složil Vlastimil Lang. Když mi poprvé v životě začal znít do uší můj falzet právě z této nahrávky, překvapil mě. Líbil se mi. Jen dva odrazy v lůži. Od té doby jsem začala překonávat svůj blok ze zpívání tímto způsobem a ve své mysli se mu otevřela. Právě proto mi to pak konečně začalo jít, alespoň na mé poměry. Jak už bylo zmíněno, trénování zpěvu u mě probíhalo hlavně se zábavovou kapelou a taky doma. Je teda pravda, že od roku 2018, kdy jsem se zpíváním v zábavovce skončila, už tolik nespívám a netrénuju. Věřím, že jsem to úplně nezapomněla a jestli ano, zpívat se opět naučím.
Paradoxně to ale u mě fungovalo tak, že čím více jsem trénovala, tím méně jsem si ve zpěvu věřila. A přesně tohle rozebírám v dalším videu. Pokud tě zajímá, jak je možné překonat strach ze zpívání a zvýšit si v něm sebevědomí, podívej se na toto video. A jestli se ti má videa líbí, nezapomeň odebírat tento kanál a třeba mi sem do komentáře napsat své vlastní zkušenosti ohledně zpěvu. Těším se na ně.